Takže dobrý den. Doufám, že se mně podaří aspoň něco vám ukázat. Chtěl bych vám právě, jak už bylo řečeno, říct pár slov o MS-DOSu. Tady koukám, jsem dostal krásnou knížku. Dneska už historicky cenný. Jinak MS-DOS byl vlastně, a dá se říct, že ještě dneska někde přežívá jako operační systém pro 16-bitové a 32-bitové počítače, s tím, že jeho počátky sahají někdy do roku 1981, kdy firma Microsoft přepracovala operační systém SCP pro 8-bitové počítače. Tohleto přepracování vlastně je znát na celé historii MS-DOSu až do posledních verzí a souvisí s tím, že jsou podobné příkazy. Ono jich moc není, ten operační systém sám je poměrně velice jednoduchý, skromný, moc toho neumí, s tím, že pár příkazů je takzvaně interních, to znamená, jsou to ty, které nepotřebují kromě operačního systému nic, ale většina příkazů je externích a ty vám potom ukážu za chvilku. Samotný operační systém, jak vidíte, nebo spíš nevidíte, protože je pouze textový, moc toho neumí, umí akorát šedivou barvu a černou barvu, nic víc. Proto vlastně jeho většímu rozšíření pomohl až Norton Commander, což byl pomocný program, já vám ho spustím, který už uměl aspoň něco málo, a to zobrazit adresář, zobrazit soubory v něm, můžete se pohybovat pomocí kurzoru, můžete cokoliv. Jinak těch verzí bylo víc a dá se říct, že asi první, se kterými se mohla potkat veřejnost v České republice, tak bylo tak nějak na konci 80. let a na počátku 90. let, kdy jsem přišel jednak MS-DOS verze 4.1, který sám o sobě moc povedený nebyl, protože jeho využití paměti bylo poměrně nešťastné, kdy pro aplikační software zbývalo té paměti poměrně velmi málo. Problém byl v tom, že vzhledem ke kompatibilitě a i k tomu, jak jsem říkal, k historii, kdy se vlastně ten systém převzal z 8-bitových počítačů, tak neuměl adresovat větší prostor než 640 kilobajtů. To znamená, i když jste měli v paměti počítače místa, habaděj, 64 mega, 100 mega, všecko jedno, k vašemu programu bylo dovoleno používat pouze 640 kilobajtů a víc ani ťuk, protože všechno ostatní byla pouze jakási rozšířená extended paměť, i když samozřejmě některé softwary dokázaly tuto paměť používat. Tím myslím například i další v uvozovkách rozšíření MS-DOSu, což byly Windowsy. Za chvilku vám ukážu jednu historicky cenou verzi. Náhodou se mě ji podařilo nainstalovat. Ale teď bych se ještě chvilku zdržel u Norton Commandru. Verze první, kterou tady teď vidíte, tak ta uměla v podstatě pouze kopírovat, zobrazit textový soubor, uměla ho editovat, mohli jsme se pohybovat, kurzorem měnit a tak dále. A uměla pracovat i s adresáři, uměla adresář založit, uměla prázdný adresář smazat, uměla přejmenovávat soubory a to všechno relativně, říkám relativně jednoduchou cestou. Mohli jsme zadat klávesu a přepsat nebo přesunout soubor jinam.
Protože samotný operační systém totiž sice na podobné operace samozřejmě měl příkazy, ale ty příkazy byly poměrně složité, muselo se všechno vypisovat, to znamená, uživatel si musel pamatovat jméno souboru, musel si pamatovat, jak se ten příkaz tvoří, a to ještě navíc, když k tomu přistupovala logika, že se nevědělo, jestli se u přejmenování píše nejprve cílové jméno nebo nejprve zdrojové jméno. Tady Norton Commander tohle vyřešil celkem elegantním způsobem. No a pak téměř během několika málo let vznikla nová verze, která už je o něco dokonalejší, verze 4, ta už uměla nejenom práci s jednotlivými soubory, ale dovolovala i práci s jednotlivými podadresáři, adresáři, kopírovat je, mazat je. To znamená, je to něco, když se na to podíváte, tak vám to možná připomíná Windows Commander, Total Commander, Salamandra, Free Commander a podobně. Ta podobnost není čistě náhodná, to je naprosto... Ta podobnost je přesně záměrná, protože to, co Norton vymyslel v roce zhruba 91, tak se přebíralo a přebíralo a přebíralo a pamatuje se to do dneška. Proto je s podívem, že do dneška se F3 prohlíží soubor, do dneška se F4 edituje, F6 přejmenovává, F7 se dá založit nový adresář a případně Alt F7 hledáme soubor. Tohle všechno už tato, teď nám tam skočil spořič, protože Norton si uvědomil, že máme CRT obrazovky, které potřebují šetřit paprsek, to znamená po několika málo minutách se obrazovka vypnula. Takže vlastně tím, že vzniknul Norton Commander a později i program jemu podobné, u nás to byla asi velice populární M602 neboli Manažer 602, který, jak vidíte, vypadal úplně stejně, nebo skoro stejně, pouze s tím, že Norton vycházel z Turbo Pascalu 5, tady to byl Turbo Pascal 6, co se týká vzhledu. Jinak dovoloval mimo jiné, stejně tak jako už ta první verze, vytvářet uživatelské nabídky a tak dále, takže uživatel nejenže si nemusel pamatovat složitě jména souborů a jména programů, ale mohl dostat od svého správce počítače nabídku, kde mohl mít připravené formátování, kopírování, zálohování a tak dále. Tady, když už jsem se zmínil o manažeru M602, tak se musím zmínit i o věci, která je do dneška občas někde k vidění. Není to tak dlouho, co jsem ji viděl naposledy. A to je editor T602. Zase, kdyby vás to zajímalo, tak do dneška v některých softwarech pro zpracování textu, tak najdete v nabídce rozšíření, to znamená přípon 602. Tak to je z toho důvodu, že se snaží načítat soubory z T602. Byl to první textový editor u nás, který zvládnul češtinu a co je důležitější, pracoval v podstatě na všech tehdy známých videokartách, to znamená i na těch, které v podstatě neměly šanci češtinu zobrazovat. Dělalo to tak, že v podstatě, ač se to zdá nemožné, tak se jedná o grafický režim obrazovky a všechno si vykresloval sám, to znamená včetně háčků a čárek nad písmenky a podobně.
Dneska už je to skutečně docela historie, ale je to asi měsíc, co jsem byl u jednoho právníka, ten textový editor T602 používá do dnešních dnů. Prostě se mu líbí víc než Word a podobně. Tak a když už jsme u té historie, tak vám ukážu ještě něco, co už dneska se asi taky tak hned nevidí. Abychom se taky dostali trošku, když už jsme ten retrofest, tak abychom se trošku podívali na historii operačních systémů i z tohohle pohledu, protože tehdy vlastně Windowsy byly nadstavbou nad operačním systémem. Dokonce se dá říct, že ještě Windows 95 a 98 byla jakási nadstavba, i když tam už to není tak úplně pravda, protože tam už se to chovalo aspoň jako operační systém. Tady vidíte, že jsem byl v MS-DOSu, napsal jsem Win a spustili se mě Windowsy. Jinak já u toho nemám myš, takže se mě to špatně ovládá, ale když se podíváme, třeba tenkrát se to nemenovalo průzkumník, jmenovalo se to správce souboru a pokud chvíli vydržíme, protože ta rychlost není skutečně nějak závratná, tak vidíme v podstatě to, co vidíme dodneska v různých verzích Windowsu, protože koukáme se na průzkumníka, kdy můžeme pracovat se soubory. Samozřejmě vidíte, že tato práce se soubory nikoho moc nezaujme, protože zase ten přehled není takový, není to tak ideální a více nebo méně zase vděčíme pouze panu Nortonovi za to, že teda vymyslel před mnoha a mnoha lety svůj Norton Commander, ke kterému se vlastně všechno přibližuje a vrací. Jinak jen tak pro zajímavost ještě už ve verzi operačního systému MS-DOS jsme měli takový krásný program, který se jmenoval DOS Shell a zase, jak vidíte, opět to silně připomíná našeho průzkumníka. Je to proto, že vlastně to vzniklo v době, kdy Microsoft vytvářel první verze Windowsu a je vidět, že i do toho MS-DOSu si něco málo z toho implementoval. Tahle raritka se objevila přibližně v roce 95, takže máme 20leté výročí. Ano. Jak se ukazovalo ty Windowsy, ty 3.11, kolik z toho asi tak zůstalo do dneška? Neskoumal jsem to, ale takhle, jako pravdou je, že ty 3.1 a 3.11, jinak to se lišilo, 3.1 neměly síťovou podporu a fungovaly ještě na procesorech 286. 3.11 už potřebovaly aspoň 386 a měly zabudovanou síťovou podporu. Ale jak jste se ptal, co všechno zbylo nebo nezbylo? Jako pokud se podaří nainstalovat videokartu, tak to, co bylo napsáno pro 16-bitové a 32-bitové počítače, tak leckdy funguje do dneška. To znamená, to jádro zase tak rozdílný nebude. Jen tak ještě teda, když už jsme u toho, tady v předsálí padnul dotaz, kolik zabírají Windowsy, takže teď nevím, můžeme to zhruba změřit, jestli najdu.
No, zhruba 7 mega. Zhruba 7 mega zabírali komplet Windowsy po instalaci. Jinak tam nahoře ještě vidíte další raritku, kterou jsem si pro vás našel a uchystal. Ještě vám to spustím jen tak pro legraci. A to je asi nejstarší prohlížeč internetu, jaký se podařilo ještě někde objevit. Protože jedná se tedy o Netscape. Jak vidíte, funguje pod verzi 3.1. On se vzteká, protože předpokládá vytáčené připojení, které tady samozřejmě nemám a není ani nainstalované. No, jasně. OK. Tak, a můžeme se připojit k internetu, pokud bychom měli, říkám, modem a nainstalovanou podporu, tak můžeme pracovat. Ano? Možná ano, ale přiznám se, že jsem se o to nepokoušel, protože na to nemám čas. Tohle je docela složitý vývoj, dát to dohromady, aby se to rozchodilo. Ale jinak zná to protokol normální internetu, takže by to teoreticky chodit mělo. Spíš je otázka, jestli se podaří na podobným stroji, samozřejmě ne na notebooku, protože k notebooku nejsou vůbec ovladače síťových karet, jo? Takže tady je s tím problém. Ale na stolním počítači, kde se zabuduje stará síťová karta, tak by se to teoreticky rozchodit mohlo. Samozřejmě ještě by to potřebovalo jeden síťový prvek, a to je takováhle krabička, kde bychom z normální dnešní kabeláže vytáhli koaxiální kabel, který bychom připojili k té staré síťové kartě. Ještě pak vám můžu, pokud budete mít zájem, tak vám ještě můžu ukázat nějaké staré součástky. Ano? Já nevím, znám odpověď tady na tu otázku, protože v Dosboxu Windows 13 funguje celkem slušně, funguje to podpora, než je hra se tam rozchodit PC. A dneska, nevím, jestli dvojka, ale minimálně pětka nebo šestka se dá rozchodit na hladu slušku. A ještě jsem se vám chtěl zeptat, ten komandr nebyl, byl to ještě nějak Volkov komandr, že jo? A ten mám pocit, že byl ještě starší a nevím, jestli ty myšlenky už nejsou zapadlé. Takhle, Volkov komandr, Volkov Commander, ano, ten existoval přibližně souběžně s tím Nortonem. Měl výhodu v tom, že obvykle byl zadarmo. Norton se musel, pokud se samozřejmě kupoval legálně, tak se musel poměrně draze platit. Stál přes 1000 korun. A ten Volkov Commander měl výhodu v tom, že dokázal pracovat právě už s adresáři a podobně. Takže tam už se to blížilo tomu Norton 4. Ano. No. Celý ten exáč měl asi 64 kB. No. Ono takhle, jako je pravda, že Norton, on v tom měl ještě spoustu dalších služeb, které se normálně málo používaly, jo, protože on... No. Ale jako takhle, Norton měl jednu velikou nevýhodu. Ta nevýhoda spočívala v tom, že pokud se pod ním spustil jakýkoliv program, tak ten Norton pořád visel rezidentně v paměti a tu paměť, která byla pro spustitelné programy poměrně malá, tak ještě dále zmenšoval. Takže jako obvykle se doporučovalo z toho Nortona vyskočit a nebo právě použít nějakou alternativu. A tam byla třeba i lepší i ta 602, protože ta zabírala asi polovinu proti tomu Nortonovi. On se jako minimalizoval, že po něm zbylo asi jenom 20 kB v rámce a pak se zase načet z disku, když ten program skončil. No, ono byly různý. Takhle, já jako... Novější verzi než 4 neznám,
A vím akorát, že ještě potom existovala pro Windows 95 a 98, tak ještě existovala taky verze Norton Commandru a ta dokázala už pracovat i s velkými disky. Tady, když se ještě vrátím zase do toho Nortona, tak uvidíme, že protože tady mám 2-gigový disk, tak vidíte, že mě tam do kapacity píše otazník, protože tak velkou kapacitu prostě pan Norton nepředpokládal. Jo? Tam to končilo, tuším někde na půl giga. Jo? Nějak asi 512, myslím, že psal nejvíc, nebo 640, nevím teďka. Ano, to správná připomínka, to ano, Norton uměl spoustu úžasných věcí, tady mě pan kolega doplnil teďka, dokázal, pokud jste měli dva počítače a na obou byl Norton Commander, tak jste je mohli propojit buď přes sériový nebo paralelní port a kopírovat data z jednoho počítače do druhého. Dokonce je to asi 10 let zpátky, tak jsem jedné firmě tímhle způsobem zachraňoval data. To nevím. Jako Total Commander jsem neskoumal do té míry, abych byl schopný na tohle odpovědět. Jinak tady i vidíme, že uměl teda ledasco, uměl vyhledávat soubor, pamatoval si historii příkazů, dokázal se přepnout do egalainu, kdy zhustil řádky a ukázal jich potom místo obvyklých 24 nebo 25, tak jich dokázal zobrazit až 50, asi 9 nebo kolik. Tak, F9... Tady bylo nastavení. No. Dokázal porovnávat adresáře, vybírat rozdíly. No. Tak. Takže já si myslím, že jako ukázka by to mohlo stačit. Pokud máte ještě někdo nějaký dotaz a budu vědět, rád odpovím. Nebo pokud by někdo chtěl, tak mu můžu nechat stáhnout, ale musí si přinést laplink, nebo teda ten kabel a propojit se notem, pak mu to dovolím skopírovat. Ano? Tak vůbec netuším, je to zhruba 3 měsíce, kdy se mně podařilo prodat dánskou verzi na Aukru, ale to byly 95. A ty byly Fungl nový, včetně prostě zaletovaný v Igelitu, jo? MSDN předplatného je ještě pořád ke stažení 3.11 v češtině. I když je to nepodporovaný, viděl jsem tam MS-DOS 6 a 3.11, když máš tu plnou verzi, je tam někde soubor ke stažení. Takže MS-DOS a Windows 3.11, obojí. Tak pokud už se nikdo na nic zeptat nechce, tak vám děkuji za pozornost a těším se zase někdy na shledanou.